Vítejte u dnešního tripu do Olomouce, do nějaké té haly FDF hala, mám pocit, že se to jmenuje. David jede naproti, snad někde tam bude. Bike vypadá asi takhle, takže já asi takhle. A mám 8 kilový baťoch, já jsem se vážil a mám 8 kg na zádech. Trochu to zkusím teda očistit, jako dívejte se na to, s tím by mi teda opravdu nikam nevzali. Ještě nemáme ani jízdenky by the way, takže protože to za půlletí jede, tak by to mohlo být, takže snad nám vše vyjde. Jsem se ještě vrátit kvůli Davida, protože si... Co? 5 minut od začátku výletu a já urvu toho stopku. Takže on je hrozný frajer, takže já mu tady vezu pár lanek. No, takže on si to nějak asi udělá, snad. Takže trochu se to vymklo kontrole. Mysleli jsme, že během noci nezaplní vlak s 15 koly, kamo, neviděl jsem vlak s 15 koly. V sobota večer, 10 hodin, dívám se, vlak prázdný, kola žádné, možná jedno tam bylo. Dneska ráno, 8:45, 8:45, vlak totál plný. Takže do prdele. No tak teď jsem našel okamžitě nějaký vlak, takže bude mít aspoň čas, nebude mít 9 minut na přeskakování, bude mít půl hodinu. A je to obojí bez povinné rezervace, takže jsme v chillu. Tady máme i další členy, tady Kuba, Dan asi, Dan ne? Ne. Dan Takže jde vlak, hoši. Máte jízdenky, Denis? Jo. Aha. Tak Denis a Kuba, to si pamatuju. Na statuse. A tamto, to je Norko. To je Truvax 212. Aha, tak počkej, a neměl jsi na Instagramu Norko? Je to Norko? Norko Truvax. Jo, takhle. Když jsme nastoupili do vlaku, tak jsme měli objednané všichni ty jízdenky normálně, ale bez kol. Ty jsme si hodlali jdu koupit, prostě ty celodenní, co se kupují ve vlaku. Ale jakmile zavolal Ondra a nedokázal úplně pochopit, že nemají nic kupovat, tak nakonec se rozhodli, že v tom Fritku si ty jízdenky ještě koupí. Ale oni nepochopili to, že jediné, co nemají, jsou 2 celodenní jízdenky pro kola pro ně. A jak jsem tam přicházel, tak oni odcházeli s jízdenkama v ruce a já, že co teda koupili? No a oni koupili pro všechny jízdenky za 450 korun. Takže to bylo úplně v prdeli, protože já už jsem měl teď za všechny nakoupené, takže to též něco málo stálo. Takže trochu jsme se dohádali. Takže jelikož David nevzal kameru do ruky dřív a musím to dokumentovat já. Takže jo. Takže máme na piču lístky, máme jich hodně na piču, je to hodně blbé. Protože, počkej, já ukážu přesně. Tady ten, já ne. Tady ten, oni neumí komunikovat. Došlo k miskomunikaci mezi dvěmi skupinami. To je světlo, nesvítí. To je černý halogen. No, takže prostě je to blbé, utratili jsme asi 4 kg, nebo takzvaně za Ondrovou a Kubovou aktivitu, že jo? Já jsem to nekoupoval. Piču, on mi to ticho, kámo. Ty mi řekni, že máš ten čaj. Mámo. Jo? Jo. To je dobře. Tak ne čaj. Kdybych neměl čaj, tak byste neležel. Jo, do toho nastupujeme, jo? Kubo, do tamtoho. Do tamtoho. Do tamtoho. Tam vole. Do toho vlaku. Jo. Fakt jsi si jistý, že? Jo, jsem si jistý. Dobré. Na 15% se nejistý. Nejsem si jistý, vole, David. Jsi si jistý nebo ne? Jsem si jistý. Oni zavodili, kdo bude první dál. No my jsme dal. No my jsme vyhráli. Lepší. Nezájem. Já jdu do kriplu, mě to je jedno. No nevím, jak se tu vlezem. Jestli můžeme poprosit, abyste si trošku přesedli, ať se tu vlezem. Děkujeme. To je všechno oxidové. Ty vole. Ahoj. Okay. Vypadáme nějaký, vole, cápo z Matrixu. Já doufám, že čeká ten vlak, kamo. Na tento. Já nevím, kamo, vůbec. Inicializace, yes. Co to znamená?
A nezmačkal někdo tu brzdu nouzovou? Zahájení, spuštění nebo nastavení něčeho do počátečního stavu. Restart. Restart. Tak už mu to chcípá, jo? To super, no tak. Asi potřeba upgrade. Ať se vymění svíčku třeba, kámo, nebo nevím. Ne, Ondro, přestávám moji navigaci. A my nevíme, na jakém to je nástupišti, že ani. Zkrátil, aby blbě neodbočil, že? No tak super, vole. A potom sprint. Je tam regio? Jo, to by mohlo být ono. Jo, regio, to jo. Tak to čeká. Sprintovat, vole. Tu jsou schody. Pojedeme po eskalátorech, jo. Ne, ale však tam se dá Prosím vás, pustíte mě. Nějak, mě hned jede tady. No nám jede taktéž, no. Regio, no. To asi nemění význam, my budeme rychleji dole. Takhle jsem. No tak jediný. My vás předjedeme, nebojte. To je ono. Ty neuhli, vole, málo se tam zajebal. Kuba to vzal zadkem. Ty jsi tam někoho malou srazil. Neuhli, vole. Je mi to úplně uprdele. No tak to je babule. Shut the fuck up! Ty mi jdeme hodinu, vole. Hodinu? No tak to je krásné. Dali jsme to. Update po tom, co jsme to nějak úspěšně zvládli, jo? Trochu bordel, statusek, Norko, Speedwood, to je CTMko a můj rokáček, jo. Ten si tu servisuje na velkém, ten dělá teleskopku, superové, ten tam fouká tlumí. To piče nejde povolit. Ondro, chceš teleskopku? Ondro, pomol mi to. Dík! Počkej, nemá napka! Tam se co dělá, tam se dotahují kliky. Jo, i kliky, no. A tady se bude ještě foukat, jelikož jsem to procinkal na schody úplně. Jak to komentuješ? Jsem čurák, no, tak to chceš na to říct, vole, si odřel kašovu, pičo. No. Tady mechanik. Ten už není to dostal. Naše speciální itemy jsou toto. Rukavičky, Kuba už má oblečené, Ondra Mám moc teď. velkou ruku na to. To je strašně divné, kámo. Je to divné, to prostě. On má speciální, ty kokos. Já mám Na helmu to má. To není ten To je pouští chlupy, kámo, z toho, čum. Počkej, čum. No tak to je ten, no. Jde to poznat, takže my jdeme nasazovat těch všech helmů, to snad nějak půjde. Máme pásku. Převači, ahoj. Tady Adam nalepuje Šepičku, jak to bude vypadat z toho. tady je Kubík. A já tu mám SK pasky, nechceš radši to? To uděláme obojím. Nebo možná počmít ty kapasky. Bude lepší možná. A půlka to. Moje mamka potáhala, ona mi koupila kvalitní, takže mě Mamka to potáhala. Nemám problém jak vy. Nějak se nám povedlo vystoupit, tu mám teda svůj bajčík, piček, tady máme nádherné copánky, už zajebané vidím. Helma, čepička, ok. A pán, Santa Claus. To úplně celý styl má, kámo, borec. Tady jakože i rukavičky máme, stylové. Já si jeden tak. Já mám v kapsách někde stylovou helmu, úplně že... Já myslím, že dobré. A i rukavičky. David, už mám volí v hlávku. Můžeme jet! Bambulak. Nech to.
Doma sám. Co říkal? No nevím, přepni to nebo tak něco. Teď, pojď si vyču! Takže máme tu první challenge, první spot. Kubajs to hodlá skočit přes Zabradlí. Asi nějak takhle to vypadá z vrchu, je to takové, že když mi se trefí mezi, musíš to odpalit tam. A má to asi 1,20 m. Záleží kde, no. Tak pojď, Kubo. Jo, ale dnes stojí debilně. Nice. Nebo navrch a to je jedno. A to bude mále zas. No, takhle. Stačí, aby mi to on točil. Takhle, vole. No tam, kde nebude Já si dám ještě jeden, jestli nemám lepší to odrážet, že odsud. Kuba to vysedne. Hezky. Frajer. Měli jsme hodně času, tak jsme se teda rozhodli, že zajedeme do bike parku Olomouc pojezdit, jelikož tam je větší variabilita, než hledat něco ve městě. Jsme si řekli, že se tam podíváme, ale jak jsme dojeli na místo, no a zjistili jsme, že mají zavřeno. Takže jakoby jsme tam jezdit nemohli, ale když jsme se zeptali tam pána, tak aspoň nám řekl, že se jako můžeme podívat, tak jsme se teda podívali. Takže Adam tady profesionální horolezec. Co si o to myslíš, David? To je bomba tady. Nám řekli, že tady nemůžeme jezdit. Já jdu nahoru. Já nechci ani skákat dolů, se odjebu. Tady je střední. Já bych radši na to ani nenajížděl, kamo. Střední. A já na to, že ten první. Hej, velikost je úplně. Klouže to, nedrží to? Uhní? Nechci tady to. Takhle. A ty jsi nabíral jak hovado. A rukavice nepouží tenhle. A to jsou ty vanský, že jo? To jsou ty vanský. Další idiot. Hezky. Tak nakonec jsme skončili s tím, že jdeme v takových hovnách na kebab, protože tam se prostě skákat nešlo, takže na kebab, na který stejně si nedám. Že před kebabem To říkám jinak, jak tam to zavání. YouTube. Napíši. Adámek, já to napíšu. Se podívám aspoň na Treat me like white tees, don't get me dirty. Dal jste mu to dělat? Takže dobrý ráno, děkujeme za odběr. Super. Royal pizza kebab. Nejlepší Olomouc. kebab. Let's go. Nejlepší kebab. Let's go! Nejlepší obsluha tady. Já to budu jenom jezdit v tom. Jo, do Olomouce. Jo, děkujeme. Dolů ty na kebab, no. Máme. Zajebej. Tak jdem. To jsou všichni tací kebabáři, prostě frajeři. Feeling like electric fire. Baby, I just wanna burn brighter. Everything I do is just for you. Thinking that I'm getting tired. Baby, I just wanna get higher. I feel safe when I'm close to you. I said I really Takže, dokumentuj tvůj šul. To je ďurák do piče. To je uchyl. No. Víš, jak to jsou domněnky. Proto tady být pomazán. Je legenda. Náhodou, ale ryby je dobrá, kámo. Je. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Dál. Minimálně jsme s Davidem, totálně do straní. To je jako ty skoky. Já taky. Protože jak vidíme, jak to vidíme, co tu borci lítají, kamo, já nepoletím ani piču, já se bojím, kamo, to politánu, takže to je úplně v prdelí toto, kamo. Do čeho jsme se to kurva upsali? Davide. Jseš čurák, jdeme se nechat filmu, já jsem tady vůbec nechtěl jet.
A to potvrdí každý. Ne, to zase David, on prostě ukončí komunikaci tím, že někam odejde, tipne hovor nebo tak nějak, no. Teďka tu zhebnem kvůli něho. Super, těším se. Tady vůbec nechtěl jet. Ví. No, nevěřte mu, on mluví pičoviny. Já jsem tady vůbec nechtěl jet. Tady jsem a pravděpodobně umřu. Já si dám asi jen nádej, za to nebudu skakat z první. Já si to chci sjet, kámo. Je to docela brutálno. Do konce dneška to možná půjde. No tam půjdeš vidět, ty no. Hola. Pičo. Tak to jo, vole. Tak to ani kokot, debil. That you had. Tak to se spočkámo, co ty jsi udělal. A není. Kopl jsem se do kolena. No na hraní dočka. Oh my god! Wow! Už mě zapije. Meanwhile.
Defendu. A jedem zpátky dom. Ondra si vychutnává černou kávu, ty Já mám bílou. Bílá krémová. černá káva, bílá krémová. Bílá. A jediný nic nekoupil a to je... Nemám peníze, kamo. A víte proč? Je to chudej, chudák. A to má Rock Ridera. Mám Rock Ridera a nemám na nic, kamo. To je ostuda. Ty vole, to je dodřené to logo. No nevadí. Nevadí. Reálně, a víš co dobré? Já přijízdím domů s čistým kolem, než jsem přijel. Tady. Jo? No ty taky. Pan Molitanů volá to kolečit čopkem. No to vyčistil Molitan. No a my z toho jsme zajebanícemi. Si ultravajt střijáckou. To je dobré. Nemám na to peníze. Ty nemáš peníze, Jsou Vánoce, jo? Tak kdo to nechudák? A počkej, ty nemáš 40 korun a nemáš 13 litrů, to je pravda. Počkej, dívej, Adamové, moje. Adamové, moje. A to moje má větší hodnotu. Jo. A tady borec na věr. No že Ondrej? Adam dneska jako brutálně sral v té hale, ale fest jako. Teda Adam, David, sorry, David. Doma je celá hala smrdila. Ale David se zajebal a bylo konec, kámo. Prostě hovado. Se zasere a plynové komory, kámo. Oh my god, nedržím to! Co kroutí borka, kámo? To úplně prázdné ten vagon na ty kola. Oni to koupili bez tak. No to úplně jasné. Vlezete se všichni nebo? Takže to už nevindáš, kamo. No tak ale je tam. Člověk něco dám, to je pešky. Kurva zapůjčil to. A nevypadá tak ohle. Nevypadá očividně. Ohle, jo. To je taky ohlánci. Tak měl bys mi dát novou, no. Co jsem, vole. Vezme jeho pilníkem, tak spiluje. A potom to je... Profil, vyjedete do Fricku, jo? Co jsem pochopil. Jo, Tak to máte dobrou cestu ještě. máme no. To si užijte. To je Ale ano. to bude v pohodě, máme nás smrdí jak velmi dobré, Já vole. nesmrdím. To, že to nosím měsíc a půl, to je rozdíl. Já pod tím jsem voňavý. Dáme domino? Ne, tak dneska domino ne. Nevádí. Máme všechno. Telefon mám, peněženku tež. Tak to stačí. A kolo tež mám. OK. Zdravím. Jsme ve vlaku domů. Už jsme skoro doma. Jo. Nejsme. To je jedno. Teďkom David čas srát, jo. A Ondra má anginu, jo, nemůže mluvit a on mi ukázal, jak jde čurat, jo. Takhle udělal, jo. Jde čurat. A Adam teďkom taky byl chcat. A ještě než jsem zapl kameru, tak se zesral jak prasek. Já jdu ukázat, tam být dobrý. Tak dívej, Davčo, pojď za mnou. Tak dívej se na to. Pičovina zamítá, ty vole. Tyhle nej, jdu na druhou. Já nechci tady, nechci Pojď sem. Pojď sem. Ty pičo, fuj. Tak, ale to šlo normálně. Jo, no. Jo a jo? Tady ještě půlka. Zarvi to. Počkej, až se zamknu už. Počkej, já to si se zamknu, tak zavolej, jo, někoho. Nejde. To dáme. Ty šprajsle. Bojuj, ne? Dobré, jebat, tak nebudu srát, kamo. Tady to, Pomoc!
Co? To uchyl. Jo! Popití. Ty pičo. Můžeš ještě? Jau. Ty jsi to nevodil. Jo. Dobré, ne? Jo, odpadl ti patrňák. Proč nejdem? Máš kamo. To už si patr, tak?